Čau lidi, já vás vítám u nového videa, no a v dnešním videu, jak už jste určitě poznali, tak si probereme tady to velký vozidlo, který stojí právě za mnou. A jmenuje se Avenger, no a vy ho všichni určitě znáte. Každopádně já nebudu plítat vaším časem, nebudeme to okecávat ani zdržovat, podíváme se na internet, představíme si a řekneme si, co to všechno umí. A Avenger si tedy můžete koupit, když půjdete na internet, dáte Travel and Transport, tady dáte Warstock, No a hnedka tady nahoře byste ho měli mít. No a abych předešel k komentářům, ve kterých mi budete psát, proč ho mám za tolik málo, tak je to vlastně jenom renovace. Takže v reálu nevím, kolik stojí, napíšu vám teďka do videa, kolik stojí, ale samozřejmě záleží to na tom, co všechno si tam tady právě teďka navolíte. Jo, takže v základu to řeknu, plácnu teďka fakt nevím, bude stát třeba milion, ale když si tam dáte tady to vylepšení, tak to může stát třeba 2,5 milionu klidně, že? No, každopádně, pojďme se na to teda podívat. A když si podíváme na tu první ikonku, tak tady máte interiér a celkově to je jenom prostě barva toho vašeho interiéru, takže já to asi nemusím ani proklikávat, prostě vidíte sami. Jo, vidíte, že prostě mění vám to jenom tu barvu. Ganturet, osobně teda mám jenom ještě potřebu říct, strašně rád bych vám to rozklikl, jenže ono to nejde, protože už to mám koupený. Každopádně, Gantaret je ta vlastně střílna, střílna řekněme, to je ta zbraň, kterou pak střílíte takový ty výbušné rakety a určitě je znáte, určitě je znáte z finále hajstu uh, The Bogdan Problem, který je jako druhý akt ve Facility a každý ho točí, každopádně uh, odsaď to budete znát, ještě si ji pak vnitř samozřejmě ukážeme, všechno si vlastně ukážeme. Uh, pak tady máme Weekly Workshop, to je úplně stejný workshop, jako máte v MOC, takže pokud máte MOC a máte v něm weekly workshop, tak actually to prostě nemusíte kupovat, jo. Já to teda mám, že jo, jako, ale tak e, o to samozřejmě nejde, každopádně je to úplně to samé jako je v MOC, takže abyste tím prostě zbytečně neplejtvali vaše peníze. Jo, mimochodem tady v tom workshopu ještě to, to, tam potom řeknu znova, můžete v něm vylepšovat e, vozidla, které jsou z Warstocku, například jako je Deluxo, nebo Opressor MK1, No, já nevím, Insurgent Pickup a takovýhle ty uh, větší, řekněme, vozidla, který můžete kupovat právě na Warstoku. Pak tady máme ještě Weapon Workshop, no a to je vlastně uh, workshop, ve který můžete vylepšovat vaše zbraně. Opět ho můžete mít klidně, uh, nevím, v Arena War, v Torobajtu, v MOC, no, takže actually prostě fakt vám stačí jeden, nemusíte mít čtyři jako já hlupák, že jo. No. Každopádně tady to bude asi všechno k tomu internetu. Já se teda rychle proklikám zpátky a půjdeme se podívat sem. A vezmeme to zadem, půjdeme se podívat nejdřív dozadu, co všechno máte actually uvnitř. No a potom se podíváme, jak se ovládá a jak s tím můžete lítat. Není to vůbec jakoby těžký, každopádně pojďme si to ukázat. No, jak už jsem teda říkal, tak tady v tom, pokud si tam teda koupíte Weekly Workshop, tak zde můžete vylepšovat vozidla, jako je třeba Deluxo, Insurgent Pickup, Opressor MK1, a takovýhle to je prostě řekněme auta a vozidla z workshopu, no a když bych si do něj sednul, tak si ho tady můžu vylepšit, jo? Tady ta vozidla, pro ty kdo neví proč to říkám a tak, tak ty si nemůžete vylepšovat v LS Customs a tak, takže proto musíte mít tento workshop právě v tom MOC anebo právě v tomto Avengeru, tak. Nebudu to samozřejmě procházet, nikoho to nezajímá, dneska nemluvíme o Deluxu. Každopádně Deluxo si ještě probereme tady v té sérii určitě, protože je to skvělé auto. Tak prostě můžete se ho tady vylepšit, jasně klasika. Pak si zvolíte, já dám, že Exit Weekly, aby ho tady měl zaparkovaný. No, když půjdeme teda dál, tak tady máme toho týpka, který by nám to vlastně vylepšil a tak. Tady máme potom ten Vylepšovat zbraní, když to řeknu tak blbě česky. Každopádně je to ten Weapon Workshop, který si můžete koupit a můžete tedy vylepšovat vaše zbraně. Video ohledně zbraní už na kanále mám, takže se na něj můžete podívat. Pokud se na to vzpomenu, tak vám ho hodím teďka vpravo nahoře. Doufám, že tam bude. Pokud ne, tak mi napište do komentářů, prosím. Tady potom máte security kamery, můžete se na ně loknout, hra vás potom nekikne, takže asi actually fakt jako jediný využití. No a potom tady máme tady ty turety což jsou vlastně ty střelny, které jsme, jste si tam vlastně mohli přidat, když jsme se koukali na internetu. No a jsou to ty, které používáte v Bogdan problému. Prostě vidíte, jo, ty explozivní jsou jako poměrně silný a jak už určitě víte, kdo dělal ten, kdo akt 2 ve Facility, tak samozřejmě na 100% ví, co to je a jak se to dá použít. Tak, No, já se teda pokusím nějak rychle vstát, jestli mi moje postavička se mnou bude samozřejmě spolupracovat, výborně, děkujeme. Tady potom máte samozřejmě nějaký sedák, můžete se sednout, jakože wow, nic je, jako převratného, jasný. Vlastně. Osobně, když jsem tady procházel před tím videem ten Avenger, tak uh, mě napadlo, že by se tady z toho místa, řekněme, dal natočit nějaký dobrý film z GTA, nebo nějaká dobrá jakoby, scéna. To si myslím, že by bylo fakt jako super. No, takže pojďme dál. Tady máte potom exit, tady můžete lívnout Avenger jakoby přímo ven, takže bych teďka byl na Sandy Shores vlastně tam, kde ho mám zaparkovaný. No a tady se můžete převléct a tady potom nic není. Co tady mám? Tady máte ještě, můžete customovat svůj weapon loadout, ano samozřejmě. Je to vlastně Gunlocker, který můžete mít i v C Office, bla bla bla, je jí hodně, nebo v MC Clubu ho můžete mít ještě. Tak tady si můžu loknout zbraně vlastně, nevím, třeba Tady mám, tak to rozkliknu, aha, nechcete se mnou spolupracovat, z nějakýho, z A nějak... ah, výborně už. Takže když bych dal pistol, hide, show, jo, takže to pak mám v tom kruhu, takže když potom držím tab venku a u té pistole mám hide, hide je schovat a show je vidět, ok. Takže když máte show, tak tu zbraň uvidíte v tom loadoutu, když držíte tab venku a když máte hide, tak ji tam nevidíte. Jo, takže u všech zbraní, které máte show, u kterých máte show, tak actually ty pak vidíte venku a můžete je používat ty, u kterých máte hide, tak je vlastně používat nemůžete, ale vlastně máte, ale musíte si je nejdřív odemknout právě v tady tom gunlockru a až potom je můžete používat venku a střílet s nimi. No, tady potom ještě teda máme vlastně poslední výstup tady z toho. Já se teda ještě rychle kouknu zpátky, doufám, že jsem fakt na nic nezapomněl, neměl bych teda. A když půjdete sem, tak dáte enter, enter vlastně vstoupíte do kokpitu, a teďka už jste vlastně tady. No a pokud budete stát, tak můžete zmáčknout Enter, jo. A když bych teda Enter, pardon, Ečko, vidíte teďka vlevo nahoře, já jsem vůbec zmatený. Kdybych dal teďka Ečko, tak se vlastně dostanu zpátky dovnitřku toho Avengeru, tam odkud jsem teďka přišel, jo. Já teda bych jenom předem rád řekl, že doufám, že se to nebude sekat, pokud jo, tak se omlouvám. Ale teďka mi to nějak crashovalo, bla, bla, bla. Nikoho to nezajímá, jdeme na to. Každopádně, jak všichni víte, tak Avenger funguje jako helikoptéra a i jako letadlo zároveň, OK? A já vám dneska ukážu, jak na to, jak se to dělá, jak se to ovládá. Předpokládám, že všichni z vás ví, jak se ovládá helikoptéra. Já vám teda řeknu návod na počítač, ale samozřejmě na PS4, Xbox One, bla, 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 tak tam máte samozřejmě trošku jiný ovládání. A já vám to nemůžu říct, protože prostě ty konzole nemám. Rád bych vám to strašně řekl, jo? Strašně rád bych vám to řekl. Ale prostě nejde to, nevím jak to dělat, takže když dám V, tak letím nahoru, Volám LJT, že neprodávám biznesy, to vůbec nevadí. Tak, když dám V, letím nahoru, když dám A, zatáčím doleva, D doprava, S jdu dolů, úplně basic. A když bych držel osmičku na klávesnici, tak letím dopředu, když bych držel pětku, tak letím jakoby dozadu, nebo vlastně víte co, prostě se nakláním dozadu. Když držím čtyřku, nakláním se doleva, když držím šestku, nakláním se doprava. Tak, já si myslím, že to není těžký na pochopení. Takhle se ovládá vlastně celkově jakýkoliv vrtulník nebo letadlo v GTAčku, případně opresory samozřejmě, nebo Deluxe, bla, bla, známe to. Takže nejrychleji s tím letím, když držím W, což je 2TV a osmičku, OK? Takhle letíte nejrychleji. Mimochodem G zastrčíte kola, jo? Zastrčíte jako podvozek. Jo, teď to můžete vidět, teď ho vytáhnu. Takže G zastrkáváte podvozek. A kdybych teda chtěl switchnout, tedy přepnout na ten mod, řekněme letadla, tak zmáčknete E a ještě za vzduchu, za letu se vám začne vlastně měnit ten řekněme mod a jak můžete vidět, tak teďka už letím jako letadlo. Tím pádem to funguje jako letadlo a to ovládání se malinko změní, ale není to nic jako převratného, těžkého, to se naučíte. Osobně si nemyslím, že je to těžký a v GTAčku to budete používat a potřebovat takže bych vám doporučil se to naučit. A osobně Avenger moc nepoužívám, actually, ale tady ten plane mod, tím se letí rychleji. Asi bych teda řekl, nevím to na 100%, ale jako, asi logicky bych odvodil, že když letím jako letadlo, tak to letí rychleji. No a ten mod té helikoptéry bych si dal, když pak potom chci vlastně přistávat, jo. Takže to je takový jako můj tip z mýho, řekněme, pohledu. Samozřejmě nemusíte s ním souhlasit a případně jsem řekl něco špatně, tak mě opravte v komentářích. No a já se teda teďka jenom takhle zastavím a ještě rád bych tady ke konci takhle zhodnotil celkové tady to vozidlo. A osobně si myslím, že vlastně, nevím, to vozidlo mě nepřijde úplně moc dobrý. A ještě, co si tak uvědomu, jsem zapomněl dodat, že musíte vlastnit facility, ok? Musíte vlastnit facility, abyste si ho mohli koupit já to tam ještě připíšu na začátek, 100% doufám. Takže, OK, musíte mít facility, jinak si ho nemůžete koupit, jo. A tam ho pak máte zároveň zaparkovaný, nebo si ho můžete zavolat právě přes Services. A tady máte Torobite, Avenger, MOC a Jachtu, kterou si samozřejmě taky probereme. Všechny tady ty tři věci už máme probraný. Tak, Kdybyste ho chtěli zavolat, dáte Avenger a dáte Request Avenger. Kdybyste z něj vylezli, můžete ho pak vrátit do té storage, což znamená, že by se vám vrátil do vaší facility. Tak, já jsem teda říkal, musíte mít facility a celkově, abych se vrátil k nějakému tomu hodnocení, tak osobně tady to vozidlo nepoužívám, ale popravdě už ho mám nějaký ten pátek a řekl bych, že tak dva roky, jako rok 100%, jo, a za ten rok nebo dva, co ho mám tak mi prostě leží zaparkovaný ve facility. Jo, já nechci říkat, že je špatný nebo něco takového, jako letadlo a jako letadlo X helikoptera je to fakt dobrý a super. Mimochodem z té turety, kterou máte vzadu, může za letu střílet váš kamarád, pro ty, co to ještě třeba neví, jo. Takže vy vlastně můžete letět a váš kamarád může vlastně, řekněme, střílet a vy prostě letíte. Tak, jak se nepletu, ještě bych rád řekl, že tady jde zapnout nějaký autopilot, ale to teďka nevím jak. <laughs> v tom, každopádně v tom to jde. Teďka jsem tady úplně hloupě, nevadí. Tak. Nevadí, to je prostě jedno. <laughs> Pro ty z vás, kdo jste hráli Bogdan problém, tak určitě víte. Jo, jak jsem teda říkal, tak ten nevím, že mi prostě leží asi dva roky prostě v týmí facility a nic se nedělá. Osobně mi to přijde jako zbytečnost kupovat, protože si můžete koupit vozidla, jako je třeba Opresorem k 1 Opresorem k 2 nebo Deluxo, a jednoznačně jsou prostě lepší než ten Avenger. Samozřejmě dá se využít na nějaký mise, třeba ke kasinoajistu, nebo já nevím na co, na nějaký srandičky, nebo ke griefování, klidně řekněme. Ale to si nemyslím, že jsou tak potřebné věci. Takže osobně za mě to není tak dobrý vozidlo, ale pokud ho chcete a víte, jak ho využít a na co ho využít, tak si myslím, že může být fakt jako dobrý. A pokud ho spojíte s tím, že máte nějakýho kamaráda a chcete dělat nějaký mise, takže váš kamarád půjde dozadu a bude střídat té turety, vy budete řídit, tak to je fakt jako silná zbraň, si myslím. A takhle bych to asi uzavřel. Já vám děkuji, že jste tady to video dokoukali až sem a samozřejmě taky doufám, že se uvidíme třeba ještě u nějakého dalšího videa.